Ani jedna Anna tady není, jo. Pán v kostkovaném košili tím vás. To je Anna jak syn, jo. Výborně. A už mizit, už mizit. To je Anna, výborně, tak... Aspoň někdo. Takže tohle se píseň dneska tady pro všechny Anny, co tady jsou. Tamhle slečna. Paní, nebo jsem však chtěla vyjádřit svůj názor. A ona neutekla, vole. Ona je tady. Ona se jenom, vole, otočila zároveň. A to, vole, nevadí. Tak ano, ano, slyšíme se, vidíme se. No, výborně. Tak tamhle ta píseň bude pro Anu, která se vůbec nestydí. Ještě k tomu je to zvršené. Určitě nestačíme. Jo, hoďte ji nahoru, přesně tak, to jsme chtěli. Tak říká, že není Anna. To nehadí. To nehadí, my jsme jich trénovali, ale teďka je to Anna. Stejně to Anna tu písičku tady vydrží. Ano, zpívat umíš? A chceš? A chcete určitě dát nějaký svůj pís, co? Ale já si myslím. Takže tak, slečná se striptýze. Anna, která se jmenuje Anna Rozmorala Mýtus. Pak se nestýdí vydat, ale to musí se napolí. Takže... Dobrovolně. Obavy, budu zítečný. I'm not.